Ale tak můžeme zkusit ty Fall Guys. Saláme, Hamere, jste ready? Když tak? Dobrý den. Nejmíň 15 piv. Přesně tak. Lámání chleba. Už nejsou Fall Guy a čísla. Jmenuji se Bitter Hopping Planet. Super. Friendly Pooping Hero. To chci? Tak počkej, já jdu generovat ještě. Small Chilling Disco. Jo, to si dám, Small Chilling Disco. Dobře, dobře. Týpek vodlí tu plně pryč. Tady je týpek, co má jméno. Mega Dark Dream. Mega temnej sen. Disco. Disconnected. Mě taky. Uvu, teach me senpai. Teach me daddy. Oni-chan. Konnichiwa. Shindo. Máme to jak pán. To jsem zamutoval. Jsme se Salamem skoro vepředu. Quack. Quack. Dobře. Mám odsaz! Nemám. Proč je v té písničce Svarta Jump? Ta písnička se jmenuje Svarta, počkej. No tak to jsem neviděl. Skvělej song. Ready. Není mu nic. Za tebou, Salame. Falko, nevejdeš se pod stůl. Ale vejde. Když se chce, vole, tak, tak se vejde. Falko! No. Tady by to už taky rychlý, ne? Jsem tam. Krávo, ty krávo, pojď, ne, hej! Musíš, no. Ty snažíš dostat nahoru. Ne. Sleduj tě, Hamere. Zatívej tu básničku, co napsal Kyrix teď. Zatáhl bych Salámka za vlásky, nevydal by ani hlásky. Má to rád pěkně zezadu, dostal by pořádnou sadu. Proč zase hraje Svarta? Ne. Jak se zase jmenuješ na Steamu? Ratatax. Přesně, já jsem úžasný šéf Melounů, vole. Byli Melounů, mám armádu Melounů. Ti na svůj Meloun chceš? Bacha na mě, mám svoji armádu Melounů a nebojím se jí použít. Tak ukáž. Dobře. Jo. Zítra ve 3 hodiny na Hlaváku. Dobře. Dobře. Máte rande, jo? Bude boj. No bude boj, no, bude to kluk. Nic tam jí dostrčil, já jsem spadl. Seru, a to proběhnu, ne! Hej, zmrdni. Jak to dál? No, tady už je to malinka. Se podívat za sebe, Salame, vole. Tady, uvidíš, tak vy jste vole. Úplný píče. Tam přes... Sady, no. Dikunde. Už je tady. Puhni. Fazole, skurv. Ty vole, tak tady to mě jenom je sere. To je fakt strašný. Aha, to se čím dát nezmenší. To je sk... Čakalulusácí. Úžasná mapa. Miluji. To je takový nudný, tu ten mod. Jo. No! Já likvidátora. Už to rejčuji. Ale Adam, čau. Čus, já jsem utek. Pojď půl minuty, vole. No, Salame, ne. Běž pryč! Kurva, vikingská. Miluju tu hru. Mám ocas! Yes, nemám. Já mám. Ty vole, víte, co jsem dneska našel u Vietnamců, kámo? Co? Vykladej. Kávový zrna, ale jsou plněný prostě smetanou s příchutí vaječního likéru. Co? To může být dobrý jak debil. Ten už byl dobrý. Hexagon. Sorry. Chcete říct vtip? Adam mícha, prdel pícha. Dobrý, mi se zamotala hlava. To je pohodě, mě taky, když to udělám. Dře.
píčo, to je pan. Dal bych si Kirisu řízek. A dělá dobrý řízky, ty neznáš to story? Já bych chtěl slyšet story s Taraxem a Košem. Ne, já se na to nespomínám teď. Jo, jasně. Rainyho pizza byla prostě černá. To se mi jak jednou stalo, vole, ty vole. Oni jsou dobrý, ale ty jsou, těch křuplí jsou pálivý, tak když jsou křupavý, ty okraj. My jsme z nich měli ale ne, to kámen. Bych, no. A byl tmavej kámen. Já jsem to měl vytěžený, aby jsou líp. Obsidiana rovnou. Kámo, proč jsem zase vzadu, vole? My ne. No, teď už taky budeš, vole, neboj. Aha. Co? Já jsem šel zleva. Jsem tam. Ne! Pust mě, ty Godzilla! Piči, ty tady. Vopovaš se! Pust! Dobrý. Saláme si tu? Ne, já už mě tam furt. Kam letíš? Já jsem dobrý píčus. Ne, 30 ze 40. Ne! Kriple červený, ta Godzilla je úplně postižený debil. Jde moc být, pojď. To se jim mulo kladivo. On je úplnej pí... On jenom... Kámo, to je stream sniper. On jde furt po mně, idiot. Zažije Taraxovku zmrt. Kámo, on je úplná... Nechá už tě. Zažij. Pust! Nemá cenu. Jdi do... Pít! Já už se blížím, prosím. Jo, jsem tam. Ne. Já jsem byl přímo před cílem. Já byl přímo za tebou. Já si myslím, že se shodneme na tom, že všichni, co jsou tady na tom streamu, jsou gay. Malinku. Uni! A jolo. Fazole, píčus. Kamo! Řvi. To není možný. Jsem tam. Dobrý, nedal jsem to. Co řveš, vole? Ty vole, snažím se vyhrát, ne? Tak nemusíš už to jsou emoce. Kámo, ne! Ta skurvená Godzilla je zpátky. Comeback je tu. Strčená krutu. Pičo, vole! Ano, vem ský. Já se tady... Ne, Godzilla, ty píčo, kundo, zmrde. Kilej! Pěs plnou hněvu. Hej. Hej, dobré. No, odel z kvádra zde. Ty pičo, to je nejvíc tryhard mod. Já to pochopil tu mapu, nevím, co to... Čau Godzilla, ti bude chytat. Co to je za zmrda z chatu? Dobrý, že tam máš Godzilla. Pšu. Už jde. Kamu Godzilla, zase na tebe čeká. Bacha, čeká na tebe, jsi v hajzlu. Ty krávo. Ty máma. Tak to bylo hodně velký rejč. Tak to bylo hodně pod tlakem. Jsi kvůli tomu zmrdovi rozlil Rockstar. Už vím, co mi ty Fall Guys připomínají ty postavičky. Takový ty debilní fazole, jak prodávali dřív tu hračku, jak se kutáleli. Pán, no ty no, rovně. Co to bylo za zvuk? Ale boost! Ty kurvo! Ty kurvo! Ty? Ryb? Grip. Mm-hmm. No, teď už ryb, no. To je pořádný soustředění. Řeknu zaklínadlo. To zní jak ten hudební nástroj. Co jsem to kámo napsal? Diggery dost to jmenuje. To je hammer tuto. Přesně. To je debil. Ale úplně... Píme to diabola někam do hejzlu. Já nevím proč I fuck the system! Můžeš otevřít. Pož Denlok napsal, kámo, for real, se těším na kam. Ty píčo, asi přeseděl nohu, ale to bolí jak kdyby. A vada kedavra.
bojou! Jsem teda. Jsi přeseděl nohu, to hrozně bolí. Jo, tak to taky znám. Já jsem jednou šel, venčit Basiho a zapomněl jsem Basiho. Přišel s tím krásným obojkem. Bez piči, fakt. Kývo mi utek. No, ho nevzal. Podle mě na mě musel čumět tak na dementa, že jdu jenom s obojkem. Mně to došlo, ne, tak jsem zavřel dveře. Ale jako salám šel venčit a... What the fuck? To ještě pohodě, já šel venčit psi a zase zabekl jsem si dveře. To bylo dobrý zaklínadlo. Líbí. Ex mi chtěla poslat nudesku a poslala mi pédo. Hov, kluky, to mě mrzí. Naslal ty pédo chatu. Aspoň dostává ty péda, no. Aspoň něco. Ona je z Bangkoku. Bylo by pokřikul, pojď. Jsem tam jako šutej. Kamu to vždycky zní, jako kdyby si rozpadl barák. Já nemám, vole, přede mnou spí máma, vole. Jako ne přede mnou, jo, ale přede mnou, že... Dobrý den. Papáčko, děkuji. Já se nebudu vzhůru do 5 do rána, takže to vpiju. Víš, že tvůj Hemenex vypadá jak porce semene.